Ahojky mělky, já vás vítám u babičky. Dneska to bude další video. A bude kloutání na lině. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, zvonek a tak. Jo. A zase jsem dechen jako vždycky na každém videu. Pro mě to přivítání prvních videí. Takže tak jo. Takže tohle byla čtyřka, klouzání 4, 4000% a... A teď jde asi opět to padání na zadek. Minulé to mělo velkou úspěšnost a velké zhlédnutí, takže čauky, tež pásky. To bylo trošku kratší video. Takže doufám, že se vám teda to video líbilo.